se pěkně uvelep, najdi si svoje blažené místečko, blaženou polohu, ve které se můžeš úplně uvolnit. Přikryj se, ať se cítíš v bezpečí, v teploučku, jak v pelíšku. Bude to chvilka pro tebe, pro tvůj vnitřní svět, pro posílení tvojí intuice. Jejím orgánem je to třetí oko, dá se říct. To místo uprostřed tvé hlavy. Je tam orgán šišinka, který je takovým tvým šestým smyslem. A když je dobře fungující, když ho vnímáš, tak dokážeš ten svůj šestý smysl slyšet a ještě lépe ho poslouchat a následovat. A pak se nemůžeš nikdy splést a vždycky půjdeš tou nejlepší možnou cestou. Takže se teď úplně uvolni a nasyť se na ten svůj vnitřní svět, protože v něm tu svou intuici, ten vnitřní hlas, ten šestý smysl jsi schopná nejlépe vnímat. Vnímej, jak je těžká hlava. Uvolni, trošku s ní zakývej. Najdi polohu, ve které ona může si úplně odpočnout a jakoby zvětšit se, stěžknout, otevřít se. Můžeš vnímat, jak jsou těžké ty kosti. A můžeš tam svým vnitřním zrakem vidět i tu zářivou šišinku, tu žlázu toho tvého vnitřního vnímání, která je uvnitř hlavy, mezi tvýma očima. Je tam ještě jedna důležitá žláza, která tam září v hlavě a stará se, aby celé to tělo fungovalo dokonale v sounáležitosti. Je tam i ta hypofýza. Můžeš je vnímat, jak jsou součástí tvého z toho světa vnitřního. A tím, že je pozoruješ a všímáš si jich, tak oni se harmonizují, jako by se usmívají. A do tvé hlavy vtéká to léčivé a božské světlo, které je všude okolo tebe. A všude, kde je otevřená cesta, tak ten oceán té nekonečné lásky vtéká, opravuje, regeneruje a léčí. A ty se jenom uvolni, ať se to může dít. A vnímáš, jak tvoje hlava spokojeně odpočívá a uvnitř září a teče do ní to léčivé světlo. A to tvé třetí oko nabývá své původní síly a schopností, jaké jsou ti přirozeně dány. Uvolni celou oblast svého krku a šíje. Jenom se nadechuj, pozoruj svůj dech a nechej při každém výdechu z celé té oblasti uvolnit veškeré napětí. Vnímáš, jak ti ramena úplně padnou k té podložce, rozestoupí se do stran. Šíje se uvolní. Ruce jsou těžké. Přes lokty ke zápěstím, ke konečkům prstů.
měkké, volné, usměvavé ruce. A uprostřed tvého krku nádherně září a směje se tvoje štítná žláza. A skrze tuhle tu nádhernou žlázu, která vypadá jako motýlí křídla, teče spousta léčivých frekvencí, vibrací a krásně protékají tu štítnou žlázu, smívají jakékoliv napětí, jakékoliv emocionální zbytky a nechávají čistou, zdravou, regenerovanou a usměvavou. A jenom tvým dechem zase a pozorností necháváš proudit to léčivé světlo z celého toho oceánu lásky do těchto prostor, do téhleté tvé části tvého těla. A nechej uvolnit tvá záda, ať jsou těžká. Cítíš celou páteř, jak tě táhne k podložce. Jsou úplně uvolněné ty svaly okolo páteře. Celý tvůj trup se pěkně volně nadechuje. A všechny části tvého trupu si můžou oddechnout. Všechno se to usmívá. Vnímáš uprostřed své hrudní kosti žlázu, které se říká brzlík. To taková žláza mládí, která je taky maličká, ale tvou pozorností trošku oživ. Vzpomeň si na ní. Pošli do těch míst světlo. Ať to omlazení tvým tělem pěkně proudí, ta regenerace, ať se znovu stane silnou a intenzivní. Tvoje tělo má velké regenerující schopnosti a velmi dobře se umí samo opravovat. Pochválit ten brzlík, pohladit ho tím, že na něj myslíš, a on začne zářit. Vnímáš, jak se směje tvoje srdíčko, uvolněně, tepe, spokojeně a velmi precizně dělá, co má. Tvoje usměvavé plíce, všechny orgány v tvém bříšku, žaludek, slinivka, slezina, všechno je to promýváno tím léčivým světlem, které tebou skrz naskrz protéká. Úplně otevřený ten trup, průzračný. A vidíš, jak je uvnitř krásně jasno. Všechno, co potkáš cestou, nechej, ať je promyto, prozářeno, regenerováno přirozeně. Tímhle proudem světla, tím úsměvem, tím dechem se to samo děje. Je to přirozenost tvého těla, že v uvolnění vždycky regeneruje, omlazuje a všechno se léčí. Děje se to právě teď a děje se to tak stále. Vnímáš záživou tvoji slinivku, žlázu, která také produkuje hormony. Stará se o metabolismus v těle. A když je takto prozařována, tak jí taky dobře, usmívá se a pracuje naprosto dokonale. Krásně ti řekne, co potřebuje, co jí dělá dobře, co jí svědčí, a ty se s ní opravdu zkamaraď, aby jsi slyšela. Svým vnitřním vnímáním, svojí vnitřní intuicí a vnitřním pocitem pohody. Naplňuj celou břišní dutinu tím světlem, jenom tím, že dýcháš. Celé bříško
je krásně prozařováno tou pránou, střeva, játra, ledviny, usmívají se. Úplně je vidíš zářit a okolo nich nad ledvinky taková malá žláza u ledvin. A zase, když ji vnímáš svým vnitřním pocitem, posíláš ji pozornost, víš o ní, tak ona zase se nadechuje toho regenerujícího světla, harmonizuje se, dává do pořádku svoji funkci a v naprosté pohodě a harmonii pracuje, jak je potřeba. Stačí jen tvůj dech a vnímání toho světla, které tebou teče, a všechno se to děje samo. Září ti celé břicho a cítíš i svou pánev, jak se otvírá a směje se. Teče do ní to láskyplné světlo, teče i do tvých nohou, naplňuje celá tvá chodidla, celé nohy, zadek, stehna, kolena, lýtka i chodidla. Celé nohy vnímáš a tvou pánev jako takový stabilní prvek, který tě nosí na téhle zemi. Svými kořeny je propojen se zemí. Potřebuješ je mít pevné, silné, plné energie. A tvoje pánev, která je teď naplněná světlem, úplně otevřená, uvolněná, dýchá pěkně, hluboce a tvoje ženské orgány, tvoje pohlavní orgány se nadechujou. Cítíš je, vidíš je, jak jsou zářivé, víš o nich. Jenom tvá pozornost je léčivá, s láskou sleduješ, jak to světlo božské všepřítomnosti teče všude tam, kde máš uvolněnou cestu. Přirozeně léčí, omlazuje, čistí. Čím víc světla necháš vtékat do tvé tělesné schránky, tím větší vibrace a frekvence to tělo může mít. A různé energie se prostě proměňují na světelnou řeku. Tak jako se kostky ledu v teple mění na vodu a na páru. Stejně tak se proměňují a zvyšují frekvence a vibrace všech tvých orgánů, tvého těla, tvého hmotného těla i těch jemných těl, které běžně nevnímáš, ale teď je můžeš cítit okolo sebe. Pročišťuje se nejen tvé hmotné tělo, ale i tvé emocionální tělo. A zase všechno se prosvětlí a co tam nemá být, jako pára odejde. Tvoje mentální tělo, tím světlem ho nechej úplně prosvítit. A různé víry, dogmata a programy se prostě vypaří. Ty, které nepotřebuješ a neslouží tvému štěstí a zdraví, nechej odejít a vypařit se. Tvoje mentální tělo, duchovní, energetické tělo, všechny jsou krásně prozařovány jenom tím, že jsi uvolněná, otevřená, povolená. Uvědomuješ si to božské světlo okolo tebe? A necháváš ho sebou prostupovat. A vlastně budeš z cesty a necháváš, aby si ten pořádek udělalo samo. Jenom se nadechuješ a stále víc a víc prozařuješ celou svoji bytost i celý svůj život.
A ve tvém těle teď září nádherně, průzračně ty žlázy z vnitřní sekrecí. Na každé čakře je jedna. Na každém tom důležitém energetickém uzlu pěkně, zářivě funguje tahle ta důležitá žláza. A všechny tvoří jeden celek, který harmonicky pracuje. Jedna část tvého těla spolupracuje s další. Všechny o sobě ví. Je to nádherně seřízený stroj, který je naprogramován samotnou božskou takovou božskou inteligencí a má svůj dokonalý program. A v tom uvolnění si celé to tělo vzpomíná na tu dokonalost a vrací se k ní. Nemusíš dělat vůbec nic, jenom dýchat, být uvolněná a s radostí pozorovat tu dokonalost toho fungování. Ocenit ji, pochválit, s úžasem pozorovat. To úplně stačí k tomu, aby ona byla ještě dokonalejší a ještě intenzivnější. A necháš to své tělo, ať se vrátí k té původní, sehrané dokonalosti, která jí byla dána. A představuj si teď všechny ty žlázy, jak spolupracují v takovém proudu světla, který všechny je promývá a protéká. A uprostřed tvé hlavy ten tvůj orgán, tvé vnitřní intuice a tvých vnitřních pocitů, tvou šišinku, která teď spokojeně září a nabývá původní síly. Teče do ní to světlo, které je všude okolo. Promývá jí, prosvětluje, čistí. A jako by z té malé žlázy se stává velká, naducená, prosvětlená, šťavnatá, spokojená a vysmátá žláza, která může pracovat tak, jak umí. Krásně tě povede životem. Vníme, jak to chutná, když tvá intuice pracuje takto naplno. Když jsi s ní kamarád, když jsi s ní spolupracuješ, že ona ti bude dávat krásné signály, co ano a co ne. A můžeš se na ní absolutně spolehnout. Čím víc budeš takto s ní spolupracovat, budeš s ní komunikovat, tím lepší to vedení bude. Pěkně si to prociťuj a ještě se i na závěr vrát do toho pocitu toho bytí v já, uprostřed tvé hrudi, do toho klidu a míru, který tam máš. Úplně rozšiř svůj hrudník a pobuď tam uprostřed své duchovní bytosti. Najdi ten klid v sobě a vychutnej si ho. Aby jsi se mohla kdykoliv vracet, často tady pobývat. Je to ten nejzdravější stav, nejen pro tvé tělo, ale i pro řešení všech situací. A až se ho nabažíš a nacucáš si ho, můžeš pomalu, v klidu se zase protáhnout. Pomaličku nespěchej,
Procit se pak v těle, vrátit se tu vždycky můžeš, už to umíš. A potom pomaličku otvírej oči.